Takže čaute ľudia, som Teodomi, že ja vás vítam pri ďalšom videu. A ideme si zahrať Minecraft. Má ten väčší level budovy, no. To, no to ako taký, že? Ale to by mohlo stačit, já už mám asi 5-6 taků. Já si tu ťažím hlinu a už vím, kde budem ťažit hlinu tuto, aby jsme to potom spravili aj tak ten ony. Ten prístav. Ty to dobrá v minerovi ještě, co tam má. Minerovi došel pickaxe. Cool. Už má pickaxe ode mě, ale má tročky. Uděláš tačky? Ne, nemám koul. Uděláme si to. Počkej, nemá koul tam ten miner? Ale uděláme si dřevěný uhlí. A čo? Nebo vytěžit to. Však, ale on tu má kopec. A už má torčky. Víš, co si zpívá ten kovář? Huh? Diddly, hej. Pojď se poslechnout, to je hustý. Nepočujem. To uslyšíš. Musíš na něj kliknout. Aha jo. To je hustý, veď. Hej, very happy. Hej, tady jedna ženská je very happy. Hele. To byl vole velký barak, rovi. To nebude tím. Oh diddly hey, oh diddly ho. Pojď se kouknout, co jenom natěžil. Ten týpek, ten miner. Jsem tam dal hooper. Chcem vědět, jak to funguje tento Maďar teraz. No možná takovou od random věce, ne? Tak já jdu dělat ty hodně těch dřevěných seker. On by mohl, ale nějak zobrať mu to železo a vypálit to. V tom jsem jakože nehadal se. Mám 10 seker. Cool. Teraz builder, čo jde staviať? Vlastně, kde je builder? Kde je builder? What the fuck? A jo, tu je. Co tu děláš, vole? Batman, vole. Bere si drevo, alebo čo? Aha, to je builder. Jo, builder, no. Ale on nemá drevo. Hej, mě zabugoval strom, já jsem... Ty jsi zobral všetko drevo? Ne, jen 3 stáky, 4. Builder to hládá drevo jak chudák, ty kokos. Jo, dám mu nějaké drevo. Ale já jsem tomu našemu už hodil 2 sekery dřevěný, myslím, že mu to nějak vydrží díl. Když mu hodím obě 2. To myslím, že říci, že ano. Tak já jsem mu hodil všechny ty sekery. A on je všechny pobral. Ale. To jich pobral. Oh diddly hey, diddly ho, diddly ho. Ale to je husté. Ještě jednu sekeru jsem mohl zapomněl hodit. To bych teď zabil, tak mám asi 11 seker. Víš co, bychom mohli nastavit NPCčko, aby nám sklízelo ty maliny. Co děláš?
No tak, som to tu zastával, to bola diera dokola. Onže found furnace, nehovor. Toho dej na další level, ať stavím. Ale já chcem, aby šel stavať už aj maják. Myslím si, že na to kováře, jako. Ale, chod do prdele ženská. Nekaz tu práci, vole. Oh, diddly hey, diddy ho. I serve with pleasure. Já jdu stavět ty lepší katusy. Nehituj sa, nerob si zle, nebude mačik. V Minecrafti je mák, postav sa do kaktusu. Sa musím napiť, posilniť sa. Vodka bola dobrá. Víš, co bychom mohli si dělat ten hradby kaktusový. No, už jsem se vracia builder. What's up? Trying to build furnace. Good job. Hey, diddly, oh, diddly, hey, diddly, ho. Jdem kuknit, že či náhodou už nestavia ty vole ten maják. Už by... Jo? Stavia. Hej, stavia ho. Postavil tam dva fence a je tam nějaký colony guard. A podle mě toto nebude maják asi. Hej, dead animal? Hm? Už je noc, pospať. Čekaj, co zkouším s tím kovářem. No, cool. Ty s ním něco zkoušíš? Jo, ale aspoň sa už hýba. No, zkouším dát čelaký silové. On odchádza, ale... Vol, ide do domu. Hm. Oni sa še... Koľka ti to bývajú v tom jednom dome, ty kokos? No jo, tady chrápu, no. Hej. Nikdo tu právě, že nebývá. LOL, čtyřia? No, taky grupáč. No a on je to divný, předtím vždycky chodí do tamto. No právě, že jako kto? Oni sem chodí do týchto dvoch, vidíš to? Slyšíš to chrápání? No. To každý už má vlastní dom, tyto dvaja mají tento dom. Až na nás. Hej, pojď se kouknout. Hej. Kašle na to, pojď spáč. Hej, já slyším doma zařezávání, jako, že někdo spí. No však oni spí, ano, tak to. Ale... Ve dveřích, hele. Hej, já jsem sem vyšel. A víš, jak jsi měl to, víš, jak jsi měl, jak je tady ta hlava. No. To vypadalo, jak kdyby jsi měl zvednout, jako... Jako kdyby jsi seděl a koukal na mě. Ale co? I'm waiting for you. Čo potrebuješ, builder? Everything's finished. Mě by zajímalo, jak funguje ten kovář. No i mě. Builder, oh sorry. Builder vraví, že všetko je už hotové, ale ten maják, čum, čo tam je, vole. To je nějaký typek, čo sa kuká prostě. Že watching tower, vole. To dáme, že tower, tier 2. Ta jediná ženská, ta bohatá, je very happy. Škoda, by bohatá, ne? Co dává jaká... logiku? No. Co to je? To je watching tower. A počet tu kolony guard.
Tak guáko. No nehovor, on sa kúka, že či tu není na úokol nejaký mobák. Jo, to je to, to je strážný gež. No. No už sem ide builder, aby postavil ďalší. Ja myslím, že sem dáš maják. No, a ja. How are you? I'm good. What's up? You're served with treasure. Builder. Okay, this is Sparta. Hardcore parkour skill, boy. A už stáva. Nerob. What the fuck? What? Si ho náhňal. To ty máš takú hlavu normálne, alebo ty máš tu skeleton masku? Co si zabil? Co si tu zajebal? Co on tu zabil? A čo keby som máši... Co to bych mu dal? Počkej. What the fuck? On postaví jeden pôd a zase odíde. Rebel. Rebel. Co si kakos jeden a dva pôdy postavil, bacha na to. Tam už bude u mě 50, ne? Ty ve 50 krát se vrátí tam a nás. Co budu dělat s tou lodí velkou? To nevím. Já bych jí celou zapálil. Máš železo? Proč? U seba. Nemám. Tak já mám flint. Že bys... Chod spolec zapalovat. No a tam jsou ještě nějaký kamenný části, jenže já nemám pickaxe. To je jedno. To je úplně jedno teraz. Popřapadli to. Když se pak třeba nebude moc udělat jako další to. Jo no. Hej! Tady je pankáč v baráku. No. Au! Ale mám železo. Mě padlo z něho. Co to robí pankáči, vole? Nevím, ten byl v tom baráku. Máš železo, tak správ flint and steel. Už jde. Ho mám a já potřebuji ještě něco natěžení těch hlupů. Jo, ty to vypaluješ, a ne. Builder už tu není, no. Jdeš se mnou? Čum na to, vole. Wow. Koukaj, co to staví, vole. Rebel. To už si dokončil? A? Už nemá už ten Jack už nemá na sekery. Tak pojďme. Zvyš úroveň stavění, aby stavil víc ještě. Jo. Ale ještě to nedokončil. To on už dostavil. Jo. Oni jsou tu dva guardi. Tři. Tady jeden. Jo, tak dva. Hej, že ta ženská spadne do toho generátoru. Spadne, ne, nespadne. Škoda. Chceš něco jednu myši? Ne, neblbni. Tak, nemiluk. Jo, nemám, a jo, mám. Už ho máš. Jdeš se mnou na tu loď? Jo, pokud. Vidíš, tuto som si o to odrezal. Tak aby... Co? Že tam som si to odrezal, ako keby. Aby som vedel, že tam bude to sekať. Nebo že by som to celú loď vytiežil. Tak ty plachty, víš co, to je strašne moc voľné, hele. Jo, no. Tak plachty môžeme sundať, no. Tak to uděláš ty. Jo. Na výběru zatím tu loď jako zevnitř, třeba čestky. Ty by neschozily. Tam nejsou nič. Jsou tu čestky. Ale v nich není nič. No a jasný, že jo, jenže čestky nehoří. Horia. Horia ne, čestky. Ne, nehoří, koukej. Ne. Nehoří. Ne, pokazil jsem se vysad. Nerebelové. Já už ničím plachtu.
Nevím, či chceš brát knihovny nebo. Bar. Tak ničemu má. No. Nevím, možná se to hodí, nevím. Prvá plachta už je dole. A jdeme na druhou. Víš, co si jdu dělat? A ten... Zvenu se kero. Cool. Prečo? Na čestky. Jo. Já že už knihovní, ty vole, ty se ničia mečom. Je to kašlo. Prečo? Nevím, potom mi to kašlo. Ale čo si spravil, ako? Nic. Kaptil jsem se kero dřevěnou. To je zakazano. Už jsem vykrátil po 8. Nebo vlastně po 10. A zjistil jsem, jak se dělají ty barikady, že už to nepotřebuji, to ten lidi je mrtvý. Mě někdo zase spamuje Skype. Ty vole, konečně si nainstalujem Skype a zase mi to začali ľudia spamovat, ty vole. Konečně mi začal fungovat, pozrát. No, takže už to mám dole. Ježiš, oných tých plachiet je tu strašně moc. Co to nechce. Na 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 na. Nemáš ještě nějaké železo na nožničky? Máme ho tak. Máš železo? Máme ho tak v čestce. No tak to vím, že v čestce, ale jako u seba. Jinak je tu glowstone. Ještě ten, what the fuck, ale co to je za drevo, ty vole? Jsem si až teraz všiml nějaké divné. Co to je? Spruce, toto je spruce wood. Wow. Jo, aha, vlastně texture pack. 9. Já jsem si tak zvykl na ten texture pack už. Je to dobré. Je to zdravé. Takže. Nějaké ticho tu je. Jde Dany malé? Házím taktický relog jako dřív na rastu. Taktický relog. Takže se grabnu. Já jsem to vyťažil tu jednu plachtu a stále se už nechce. Chňa, chňa, chňa. Máš volat času. Dankeschön. Tohle je naprostá ztráta času. Copyright! Bitch! A jde nemila. Jde nemila. Víš o tom, že se nedostaneme domů. Jak to? Co tu? Já vlastně mám tu postele. Aha, 9. Jen tak, že ty banditi, víš jako. Já tu zničím ten goldstone. Tak. Nechceš to už zapálit? Jo, a ty to už robíš. Sliečím dobře.
No super, jenže mě se zapálil žebřík. Opusta loď. Do záchranných člunů. My nemáme žádné záchranné člun. Rebel. Já tu ničím ještě dispenzory. Akurva. Kámo, já se nemám jako dostat se odtěl to, to všade oheď. Hej, ta loď nějak rychle hoří, co? No, no. Je to drevo, vole. No jasný, ale to prostě... Ty vole, já musím rozbít okno, vole, já jsem tu zata... Hej, deda, dbavé. Hej, deda, ču, čau. Co si tam dobře hozdil? Jo? Kde je ta loď? Au, au. Ještě šťastě? Přitopte ještě. Ještě jsem přitápěl. Zobral jsi aj postele? Co? Postele jsi zobral? Jo, všechno. Dobre. Co nejhorší jsem chtěl se dělat. Co nejhorší, já už běžím do... Ty kokos. Ne! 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 Víš, co je blbý? Ne! Ne! Kurňa. Víš o tom, že oni všetci jdu k tebe? Ty banditi. Nechcel by som. A kde? Uvidíš. Ty to uvidíš. Po mě jdou jen zombíci, který mě viděl přes půl set mapy. Lol, ale ta veža. To ta loď neschořila celá. 9. Potřebujeme ještě jeden Flint Steel. 9. Jo, ona ještě není dostavaná. Tak dojdi do osady. Já potřebuji nic najít, tak na záchod ještě. Já tu věž vidím docela vysoko na tě. No jo. Mám 5 postelí. Cool, já už spím. It's a fucking goodness. Yeah, goodness.